Krásne. Bravo. Pani Radka, vy ste generačne zhruba, pozerám, zhruba Petr Irmus? No on je mladší, výrazne mladší než ja. Keď sa pýtaš, že či pozná, to je celý svet pozná Radku a podotýkam teda, aby bolo jasné, Radku Machovú. Má ešte aj letecké priezvisko. Mach 1, prvý manžel. Mach 2. Mach 2. Keby ste lietali všetky tie šialné figúry, Kubánsku, Osmu, ako nič. Marcel sa vyzná, pretože chodí moderovať letecké dni na Slovensku. Takže... Sme boli tá skupina 4 letadel, co to dělala. A Radka, pozor, a Radka Máchová bola veliteľka tejto skupiny. To znamená, že nie je to akrobatka len taká hociaká. A poďme sa o tom rozprávať. Mňa to veľmi zaujíma, ako sa žena dokáže dostať až k takémuto lietaniu. Lebo na Slovensku to, neviem, Marcel, od Emilie Erhartovej je to normálne. Máme veľa žien akrobatických pilotiek? Akrobatických asi ani nie. Ja si myslím, že celkovo by dievčat pilotiek mohlo byť ďaleko viac. Áno, skôr sú to vojaci, ale vy ste civilisti. Pozor, ale Slovensko mielo vždycky akrobatické pilotky. Olgu Kovačičovou, Sáblikovou, Janu, tá bola z Košic. Jako byli tu akrobatické pilotky, ale teď už asi nejsou. No. Ani nie. No. A vy stále lietate? Ja stále už ne, ale akrobáciu. Akrobáciu nie, ale ešte stále si polietate. Ano. Ja už som tú otázku vlastne položila, už vás nezastavím, sľubujem. Ako sa to dá dostať sa do akrobatickej skupiny, ktorá je svetovo známa, byť v nej šéfka? Trošku komickým spôsobom, pretože ja som teda lítala akrobaci Petrem Irmusem, že sme byli v týmu, ale ja díky rodine a detem som byla z týmu vyřazená a 20 let som vlastne tu akrobaci nelítala. Ale po 20 letech si na mne spomneli práve skupinová akrobacie, 4 letadla, odcházeli vedoucí skupiny, tak hledali náhradu. A když vyzkoušeli asi 5 chlapců mužů, tak se najednou vzpomněli, už neměli kam šáhnout, že ještě existuje nějaká Máchová. A oslovili mě a dělala jsem to pak 15 let. A na akých strojoch ste lietali? Zlín 50. Na tej 50. Tak si to skoro trafil. Ako to vplýva na človeka, na telo? Tie preťaženia ohromné. Ja som na to měla, říkala som to i na akýsi besede, kde byli i lékaři z Ústavu leteckého zdravotnictví, že mám na to zvláštní teorii. Když vezmete roztok, dáte ho do lahve a necháte ho stát někde na okně, tak ten roztok se prostě podle hmotnosti rozvrství, že jo? Ale když ten roztok furt otáčíte nahoru, dolů, nic se vám nikde neusadí. Tak já si říkám, že letecká akrobacie je vyloženě zdravá, protože vy honíte tu krev jako do nohou a z nohou. Pořád nahoru, dolů. Jako pokyvoval jenom hlavama. Ale jako je to vlastně pravda. Toto já nevyzkoušám, lebo mě už len pozvánka do kokpitu by odradila, že ideme na ten akrobatický. Tak lebo... já mám problémy s aj výťahom. Takže... Nie, lebo vy tam máte napríklad také krásnu figuru, ktorá sa volá, že zvrat. A so mnou by to raz urobili, aby som mu to vrátil v kokpite. Čo tak volá, zvrat. A to je tak. Je to 15 rokov ste lietali a kde všade ste sa dostali s tou akrobatickou skupinou? No s tou skupinou, my sme vlastne obletali celý svet a dá se říct, že kromě Ameriky teda, tam jsme nelítali. Byli jsme teda celou Evropu, po vlastní ose jsme odlítali i arabský polostrov, no vlastně, co tam je ten celý střední východ, ale rozdělat letadla jsme museli do Indie a do Japonska. Rozdělat, jakože rozložit jich rozložené? To jsme rozložili, nadspali do dvou kontejnérů a vždycky dvě a dvě letadla a poslali po lodi. A tam si jich skladali vy, alebo mali zase, ne, tam jsme zase skládali my. Dokonce v Indii, když přijeli ty kontejnery, tak my jsme vylezli, že z hotelu oblečený normálně, přijel kontejner, vytáhli jsme montérky a on říká, vy nejste piloti? Nejsme, no, jsme a nejsme, no, museli jsme si to, v 6 lidech jsme vlastně 4 letadla složili do kontejneru, to byl rekord za 12,5 pracovní hodiny. Já nevím, na dovolenku kufre napchat do auta a keď by to... Veliteľ skupiny to má jednoduchšie? Alebo zložitejšie tam je ako ostatní člověk? Oni mají trošku, jako vedoucí skupiny, říká se, že 80% úspěchu té skupiny závisí na vedoucím. Jak to zaletí, jak dá šanci těm svým číslům, aby se ho udrželi. Ale z hlediska pilotážního, na psychiku je to horší být tím číslem. Protože ta naše skupina lítala tak těch do 2 metrů, ty letadla byly od sebe. Já jsem prvýkrát zažil také ucelené číslo, keď lietali na Slovensku Fred 4 kolóry, ktorí lietali aj s muzikou. Je to štandard už? Doplňať tú choreografiu aj muzikou? On s tým první začal pán Kobrle Jiří, pak sme začali lítať všichni. Ja som teda udiala k našemu vystoupení, práve som lítala na finskou skupinu. Leningrad Cowboys? Už mým Nightwish. To je nádherná hudba,
A moja otázka je, či tu hudbu počujú len diváci, alebo aj piloti. Bohužel jenom diváci, já ne, jako pilot, takže když jsem tvořila vlastně tenhle ten hudební doprovod, tak jsem měla na počítači to, co mi natočili ze země, aby se nehnula, abych věděla přesně, kde jsme v tom prostoru, která figura se točí, a k tomu jsem ladila tu muziku, takže zestříhat to, aby to bylo, když se dělá stoupání, aby i ta muzika šla nahoru, prostě takový to bylo trošku náročnější. Kolik vás je ještě takých aktivních pilotek, jako jste vy? No tak aktivních pilotek je teďka už poměrně dost, ale... A takých akrobacie? No... Ďakujem. No. Aj som si myslel, že mi poviete toto. Je to úžasné, že sa stále tomu venujete. A samozrejme, treba poďakovať za účasť, popriať veľa úspechov. Netreba, robíme to od srdca, samozrejme. A nech vám to, alebo poviem to vašim jazykom, ať vám to dobře líta. Tak je to správne. A parkujete ano. Na streche? Áno, vyšla svojim letalom. Pani Radka Máchová je akrobatická pilotka. Ďakujem.